Krásné ráno všem. Dnešním tématem bude samota. A chtěl bych se podívat na to, co vlastně dělat, když cítíme uvnitř nějaký pocit, že jsme sami. Já to vlastně beru tak, že celý ten vesmír nebo všechno kolem nás je jeden celek. A my občas, když nevnímáme tu realitu, to, že je všechno jeden celek, tak se na svět díváme z pohledu našeho fyzického těla, takového odděleného pohledu. A potom se dostáváme do tady toho stavu, kde nám vlastně přijde, že jsme sami. A to je v případě, že žijeme třeba v rámci nějaké komunity, nebo že máme rodinu, že máme spolubydlící, spoustu kamarádů kolem sebe, tak určitě každý z nás prochází tady těma stavy, že i když kolem nás ty lidi jsou, tak nám přijde, že tam chybí to spojení. To spojení s těmi lidmi nebo s dalšími, s tím okolím kolem nás. A zejména tenhle pocit byl hodně silný teď během té pandemie, která vlastně pořád probíhá. Jak nás ty určitě nějak zavírali, kde nám vlastně sbírali tady tu možnost se setkat s těma lidma. A aspoň se nějak tady ten pocit té samoty přerušit a napojit se aspoň fyzicky s těma lidma. Třeba je jednou za čas obejmout, popovídat si. Občas to spojení může být i hlubší, anebo na jiné úrovni, nějaké duchovní spojení, protože přece jenom je to všechno propojené. Ale co vlastně dělat, když jsme jakhle někde sami? Nebo když jsme třeba zavřený sami doma. A přesně procházíme tímhle pocitem samoty, kdy vlastně nevíme, co dělat a ztrácíme smysl toho života. Vlastně je to pro nás těžké, to, že víme, že tady, nebo si myslíme, to je hlavně nám probíhají myšlenky, že tady není nikdo, kdo by nás měl rád, nebo na komu by nám záleželo. A zbytečně se dostáváme do tady toho stavu deprese. Co tady v tom momentu vlastně dělat? Jak se z tohohle stavu deprese dostat? A jak si pomoct, když jsme jakhle sami, když nemůžeme nikoho obejmout, nebo když nám někdo nevěnuje tu lásku? Třeba náš pes, nebo náš partner, nebo naše děcko. Já jsem se teď vydal na jedno místo, které mám moc rád z dětství. Tohle místo je zajímavé hlavně z toho důvodu, že je tady největší strom v lese. Já už jako malý kluk jsem vždycky k tomuhle stromu chodil a snažil jsem se změřit jeho obvod. Při této příležitosti jsem ten strom objímal. To objímání toho stromu je úplně nádherné, protože to můžeme dělat skoro kdekoliv. Stromy nebo příroda je vlastně všude kolem nás. A když teda kolem sebe nemáme nějaké toho člověka, kterého bychom mohli obejmout, nebo to zvířátko, tak zkusme vyrazit někam ven a najít nějaký strom. Může to být nejbližší strom, může to být nějaký strom dál, někde na nějakém místě, které máme rádi. Třeba na místě, na které se právě vydávám já. Ale na tom zase tolik nezáleží. Co je vlastně důležité, co nám ta příroda poskytne, tak to je to, se zase napojit na to, co je kolem nás, na to, co nám vlastně chybí. Jak už jsem řekl, že svět je vlastně jeden celek, tak my to sice necítíme, nebo my tady tu realitu nevnímáme, nebo jsme ji ztratili, ale ta příroda kolem nás, ta tak žije. Ta tak žije celou dobu, ta se vlastně od narození ze semínka žila jenom tou přítomností. Vlastně to semínko nějak vyklíčilo a postupem času se z něj stal obrovský strom
a stromy obsahují nejvíce té životní energie. Protože když se na ně podíváme, tak vidíme, že vlastně z malého semínka, třeba žaludu nebo kaštanu, vyroste obrovský strom. A tady to by vlastně nebylo vůbec možné, kdyby tam nebyl nějaký ten proces schovaný zatím. A my přesně tohle můžeme využít. Toho, že víme, že ty stromy mají spoustu přírodní energie a že žijou tou přítomností, že jen tak jsou někde takhle v klidu a rostou si, o ničem nepřemýšlí. Prostě rostou. A jen vlastně jedno, jestli za ním přijde někdo, kdo je plný hněvu, někdo, kdo má negativní energii, někdo, kdo měl třeba špatný den, někdo, kdo je plný stresu, kdo celý den pracoval a stalo se mu nějaké nepříjemné věci. Ten strom nás neodsuzuje. To mi je vlastně úplně jedno, jestli se smějeme, jestli jsme v pohodě, nebo nejsme v pohodě. Jestli jsme hodní lidé, nebo špatní lidé. Ten strom nás prostě přijme takový, jaký jsme a dá nám tu lásku. Tu bezpodmínečnou lásku, jako nám třeba dá náš pes nebo naše zvíře, ale u lidí už je to občas složitější. A přesně proto si myslím, že je daleko lepší chodit takhle, když se cítíme sami, do toho lesa, protože lidé nám občas nepomůžou tady z toho pocitu samoty, protože tam chybí ta bezpodmínečná láska. Vlastně někoho bezpodmínečně milovat je velmi náročné, ale ta příroda, ta to přesně takhle dělá. Ta nerozlišuje, kdo jsme a odkud jsme přišli. Ta nám tu energii ráda dá a ráda si ji s náma smění. Vezme si od nás ty naše trable, tu negativní energii, tu energii toho stresu, toho napětí. A na oplátku nám dá jeho přírodní energii, tu energii uvolnění, té vyšší frekvence. Pak i toho naplnění, kdy vlastně cítíme, že se propojeme s celým tím světem. Protože ten strom má daleko vyšší dosah než my. Hlavně když z toho nejsme vlastně ještě vědomí a neumíme pracovat s tím vědomím. Nemyslím si, že by bylo důležité se nějak slíkat, aby jsme měli fyzický kontakt přímo s tím stromem. Důležité je prostě být ti v té přítomnosti toho stromu a jenom se zacítit a vlastně v té době nic neřešit. Mít takovou krátkou meditaci, kdy prostě jsme stejně jak ten strom, který vždycky roste na místě, nepotřebuje někam chodit, vlastně jenom je, ať už prší nebo sněží, ať už svítí sluníčko, fouká vítr, pořád je, nestěžuje si, roste, občas mu vyrostou nové listy, pak mu zase spadají, občas ho napadnou nějaký škůdci nebo na oplátku nějací ptáci mu pomůžou těch škůdců. Je to přirozený proces. Tak pojďme se do toho přirozeného procesu zapojit, zkusit žít tak, jak tomu bylo dřív, když jsme byli vlastně v souladu s přírodou a nebojovali jsme proti ní. Najdeme si náš vlastní strom, který budeme moct objímat. Obejměme ho. Buďme rádi, že tu je. A že tu bude vždycky pro nás spoustu let. Spoustu let i po našem úmrtí. Až my tu nebudeme, tak ten strom tady pořád může být. Může tady být pro další generace, pro naše děti, pro jejich děti a pro děti jejich dětí. Ten jeden strom může přežít několik našich lidských generací. A my můžeme mít takovou vlastní svatyň, kterou vlastně ocení víc lidí, nebo i třeba celá komunita. Tak se mějte krásně a třeba se uvidíme někde v lese při objímání stromů.